Tak rodinko, teď vám předvedu, jak pěkně esteticky. Ekologicky, můj stvořiteli, ekologicky. Přesně tak. Zlikvidovat tady to haraburdí, jo. Hele, Lojza z druhého patra říkal, že se to má normálně postavit takhle k popelnici. A oni už to popeláři potom odvezou. Ne, tak oni musí, že oni to mají v popisu tohle, práce. No a když tomu stolečku přidáme ten plesňový koberec, co máme ve sklepě, tak si tady naše popelnicová víla může udělat třeba mejdlo s bezdělákama. Náš mladý je rozumnej bavič, viď? S tím by mohl klidně do televize. Jo, nebo do divadla, do Moravskýho. Co je? Co čumíš furt? Milá rodinko, žádný mejdan mezi popelnicemi dělat nebudeme. Podívejte se, jak to tady vypadá. Takový objemný odpad ke kontejnerům nepatří. Od toho máme ve městě sběrné dvory, kam můžeme rozbitou skřínku nebo starý koberec zadarmo odevzdat. A že to máme v popisu práce? Likvidace takového odpadu stojí nemalé peníze navíc, které by radnice mohla využít lépe, kdyby se každý choval tak, jak se patří. Navíc hrozí hříšníkům za takové barbarské chování pokuta, která by mohla odradit každého od takového jednání.